Takže zdar lidi, jsem Pelsto a vítám vás u dalšího dílu ze hry Transport Fever 2. Doufám, že se vám minulý 2 díly líbily. Nebo 2 díly. Je to jeden díl rozdělen na 2 epizody, protože to byl asi 2hodinový záznam, takže chudáci editoři si to museli rozdělit tuhle práci. Nicméně, jak jsem tam sliboval, takže se podíváme v tomhle díle na železnice a už tady můžete vidět, že jsem neváhal a postavil jsem si tady do toho docela velkého města nějakou tu železniční stanici, 4kolejnou, 3staniční a potom 4kolejnou trať jsem do toto hlavního města, kde jsem začal a už je tady velká populace. A máme tady pro 5 kolejné nádraží opět s 3 nástupěšími. Cílem dnešního videa tak bude postavit trať z Campstoneu přes, já tomu budu říkat Vaton, přes Vaton až do tohle z toho našeho hlavního města, no a potom nějak linku až sem, aby se něco jezdilo a zároveň napojit lokální trať okolo takhle tohohle z toho pole, tady přes ten les sem do Ree. Vím, že to je Ree. A odsaď to nějakým záhadným způsobem dovízt přes tady ten Wellington, až sem do tohle opuštěného městečka, nebo vesnice? Městečka až sem ke kraji mapy. A mezi tím se pokusíme zdokonalit tady MHDčko. Můžete vidět, že jsem nezahálel a postavil jsem tady tramvaje. Dokonce jsem tady do těch stanic přidal busliny, aby mi tam nejezdila NPCčka, protože oni měli tendenci započítat přes tu zastávku. Tady jsem taky postavil takhle cestu. Začali jsme tady jezdit ty samotné tramvaje, které jsou docela v mínusu, když se na to podíváme. Jsou docela hodně v mínusu, takže bychom to potřebovali navýšit už díky té železnici, co tady bude. A tím pádem nám odpadne provoz pro tyhle dálkové autobusy, které jsou docela dost v plusu. Čímž bych chtěl ulevit právě silniční dopravě, která, když se podíváme, tak tato těžce nezvládá s přepravovanými lidmi. Když se podíváme takhle zblízka, tak ano, já jsem to dvouproudový, takhle na každé straně 2 jízdní pruhy. Tady si normálně postavili i vlastní cestu sem do tohohle města, do toho Vatonu. A takhle potom vede obchvat, abych netahal nákladáky přes město. Takže se pokusíme železnicí propojit takhle ty stanice, pokusím se to dneska udělat v takovém esíčku, že když se podíváte, tak takhle povede ta trať, jak vede ten kurzor, takhle. Tady buď to přes tu silnici, anebo ještě před tou farmou to takhle zatočím, přetáhnu to až tady za tou silnicí takhle. A navedu to sem, nebo to navedu rovnou takhle přímo. Trochu komplikace, teď jsem si to všiml, že je tady kopec a tunel se mi tady úplně dělat nechce. To by bylo asi průvod všechno a můžeme asi začít. Ještě než začnu, tak tak se můžeme podívat, co tady všechno máme. Podíváme se, dobře, párovky nám asi úplně jezdit, už asi přestali 100% jezdit. Máme tady nějakou elektriku, tady nějakého krokodýla, švýcarskou lokomotivu a prostě takový ty defaultní lokomotivy ze hry. Potom tady máme ty modované, jako je tady Bastard, tady banány, naše milované 151, potom bobinky, šestikoláky, plecháče, další bobinky, plecháče, bobinky, banány, asynchrona tady máme, jak v červené variantě, tak v modré variantě. Máme tady dalšího šestikoláka, dvouramenný plecháče a ty mlč. Máme tady jednoramenný plecháče, což jako dvouramenný a jednoramenný se týče ohledně těch pantografů tady, když se podíváte, tady máme jenom jeden smeták, tady je jedno rameno toho smetáku, tady jsou to 2 ramena toho smetáku, laminátky, gorily, další laminátky, potom nějakou škodovku, tady máme. Co se týče dieselových lokomotiv, tak tady máme nějakou klasiku, asi Ameriku, německou a další německou. A potom tady máme čmeláka, brejle 2krát. No, bude to zajímavý. Mám v plánu určitě
potom rozšířit železnici tím stylem, že budeme přepravovat i náklady, jako třeba to dřevo, tady ty prkna, tady to samotné dřevo takhle sem a zase náklady, jak si to povezou zpátky a tak dále, ale to je daleká budoucnost. A možná se můžeme vrhnout na stavbu. Nicméně tady, jak to je, tak já to takhle nechám v těch stanicích, ty dřevěné pražce, protože jsou to taková pomalejší rychlost. Potom v budoucnu toto rozšířím. Jinak mám tady i mod, který mi dává návěskidla, můžu si nastavit, že to bude co půl kilometru, a když si tady nastavím, když si tady najdu takhle autoblok, signalizaci nějakou, nemám, nevadí, tak prostě budu pokládat tohleto, tak mi to bude tady takhle pokládat. Co půl kilometru budu mít, teď to sem nebudu dávat, protože to je za mě zbytečný. Navíc tady bude provoz na všech 4 tratích, jak na jedné koleji tam, tak i zpátky, aby jsme to využili celý. Takže to bude takhle k návěstidlům. Máme tady takhle moderní pro cestující, takhle trošku zastaralejší nákladní budovy a depo. To jsem chtěl. Waypointy, potom klasika, předvězky. Máme tady nějaký další před přejezdama, trpaslíky a takový posunovací návěstidla a tak dále. Další návěstidla samostatný. Je toho tady docela hodně. Takže jsem si vyhrál s tím, že jsem si fakt dal záležet na těch modech, co tady budou. A já bych se asi na to už vrhnul tím stylem, že postavím první kolej, takhle, a já bych to asi radši vedl už tady takhle, no, jak to tady stavím. Jak jsem to teď navedl, tak bych tady fakt takhle chtěl navíc tu hlavní trať. Nejlíp tady kolem toho kopce takhle zleva, protože zprava, a to už by bylo moc klikatý, chceme zachovat co nejvyšší rychlost. A což je na těchto high speed tratích nějakých 300 km za hodinu. Takže pokusím dělat co nejvíc mírnej oblouk, co to jde. No, tak to musí být, no, to by muselo, ježišmarja, to zničím celou farmu. No, tak to obětujeme na nějakých 200 km za hodinu, no. Plus minus autobus. Zkusím to dát fakt přesně nějakých 200. Přesně takhle. Jo, to znamená, že budu muset ještě překopat ty silnice, aby to nebylo úrovňový. Chci, aby to bylo fakt jako realistické, aby to bylo zabezpečené, aby to bylo jako pro ochranu lidí, aby se jim fakt nic na té tratě nestalo. Protože jak se asi dokážete domyslet, není úplně zrovna fancy, že když jede vlak, tak najednou, vole, přijede k přejezdu, který je nechráněný, nebo v tomhle případě by byl hodně chráněný, ale že by měl prostě nějaký NPCčko v uvozovkách uvázlo na tom přejezdu. To bych nechtěl asi mít úplně na kéháku, takže proto budu stavět takto, s tím, že tady bych kus udělal tím stylem, že to bude více kolejný, ne moc daleko, ne moc blízko. S tím, že bych i tu kolej využíval tím stylem, že by se tam na ní dalo zajet, takže bych to zapnul takhle. Zapnul, co mi to napadlo za slovo, napojil. Takže teď to navedeme takhle, krásně, což už mám takhle 4 koleje. A teď to vlastně jenom takhle do sebe zapustím, abych to stáhnul jenom na 2. A tady uděláme ještě takhle výměny, abych mohl vlaky odsaď házet na tu pravou kolej a zase vlaky, co pojedou takhle, házet sem, abych to měl plně využitý. Vidím, že to nádraží, autobusový nádraží je pokrytý vlakovým nádražím, ale prostě jsem tady postavil takhle silnice, na kterou postavím určitě 3 terminály. Pokud nevíte, tak můžu postavit maximálně do tohohle bloku takhle za sebe jenom 1 terminál, takže budu muset postavit až někam sem druhý plus minus sem. Jo,
A to je takhle všechno, potom bych musel až zase sem, bych to měl pokrytý. To je ale budoucnost, to mě teď, ježišmarja, já jsem si to tady zničil. Ty krás, to bude zase failu, jako v minulém videu, já už to vidím. To mě zase bude editor mít velice rád, ty kráso. Jdu se věnovat zase zpátky železnici. Tak, jak jsem říkal, budu se to snažit držet podle reality. To znamená, že tady zruším takhle kus cesty a postavím tady takhle trať. Pokusím se to navíst takhle na těch 300 km za hodinu, aby se to rozjelo a potom postupně jako zpomalilo. To bych měl trať. Tady trošku ufiknu ještě tu cestu, když si trošku zkrátíme. A nyní se vrhneme na tu důležitější čas a to je, abych tu trať překonal. A v tomhle případě ji budu překonávat výškově. Docela prudkým stoupáním, by se dalo říct tady v tomhle místě. A jakoby takovýhle most jsem nečekal. Chtěl jsem nějaký takovejhle, ale jelikož to vypadá následovně pilířů. Ty vole. Jo. Ne. Jo, co to je? Já jsem říkal, že nechci přejezd a ono mi to sem dává přejezdy. Ty krás, tak to bude piplačka, ti říkám, už teď. A ten most musím začít snižovat zároveň. Aha? Co jak deformuje? Tak to ještě trošičku, jako, začneme dřív se stoupáním, to tak vypadá. Docela hodně prudkým, aby to jako, to docela jako vyšlo. Tohle už je moc. Tohle se už taky moc, ale. No, jakože. Až na ten pilíř tady. Kámo. Až na ten pilíř tam. Tak teď je to perfektní. Teď je to libový, teď je to tak, jak to má být. To znamená, že teď. Ne, takhle, to je strašně prudký. Takhle. Navedu sem. Jo, a tady udělám si nějak modernizaci té cesty, protože to jinak nevím, jak by to dopadlo. A takže teď takhle natáhnu až sem. Přičemž tady je prudká zatáčka, což by asi vadit nemuselo. Silnice zase napojená, opět to zase bude všechno fungovat. A brzy to bude vypadat tak, že si budu muset půjčit peníze, ale zatím to tak není. A to bych asi už nemusel nějak modernizovat. Dobře, tu silnici potom víc narovnáme. V budoucnu tady budou stát i dálnice ve velkým. Tak a já si to pokusím postavit napřed jednokolejně. Tady budu nějak stavět. Jo. No, takový menší zářezy v té krajině, to vypadá docela zajímavě. To je takový menší, trošku větší zářez. Já jsem to navedl přesně do místa, kde bude možná, kde bude hodně velký zářez, protože to do kopce, ale OK. To navedu víc takhle. Aha, tohle je přesně málo účelová pozemní komunikace, tak tady můžeme dát přesně přejezd. Přesně takhle. Tu cestu potom srovnáme, aby to nebylo tak prudký. A teď to takhle obloukem natáhnu až sem. Přesně tak. Jo. Chtěl bych si tady stavit expresy? No, zatím nebudou. Zatím to uděláme jenom pro osobní vlaky. Takže teď to udělám jednodušeji. Jakož ta hra má výhodu, že můžu vlastně hned vedle stavět úplně to stejný. Nezáleží na délce pravděpodobně. Jo. Máme prakticky hned vedle tu stejnou trať.
akorát, že trošku širší a tady větší zářez než byl. Tady zase větší stoupání. A to, ty kráso, je nějak hodně prudký. Jo a vidíte, že jsme tady jedna ta strana přejezdu trošku rozšířila, no. Tak, to vypadá zatím líp, než jsem čekal. A to můžeme natáhnout vlastně takhle podél až sem. Nice. Tak, máme vystavený už druhý úsek celý železniční tratě, což je jako asi pro mě nejdůležitější mít. Takže tak. Co dál? Jo, teď to tady... Dejme tomu, že ten svět se mi vygeneroval takhle. Jak se teď dívám na ten svět, takže se mi takhle vygeneroval. Takže teď to vezmeme jihovýchodně takhle na ten sever sem. No, to bude ještě zajímavější. Jestli takhle dám výměnu. Ještě takhle výměnu. Přičemž tahle bude dvojitá, protože aby jsme mohli využít tu kolej, když pojede vlak z téhle strany, aby se mohl zajet plně, aby se to využilo. To se mi se stane na té druhé straně, ale až za několik okamžiků. Trajek potřebuji navíc tak, aby se mi nestřetla se žádnou pozemní komunikací tady. Stejně jak ty města znám, tak se tak rozšíří na to, že to stejně jako seberou. Že se tam prostě postaví přejezd, takže s tím budu muset se nějak pohrát za nějakou dobu. A to teď není důležitý, máme rok 880. Zatím je to všechno v pořádku, svět je v plenkách. Tak. No a proč se ptáte, že jsem to postavil tady tak, aby ten vlak, když pojede, tak aby mohl jet rovnou po pravé koleji, aby nebyl blokován. Tak, teď to vezmeme tady přes ten les, docela hodně hustý les, vám řeknu, ty krásu. A tady bude vlastně stejná pohádka, jako byla tady u té farmy. Jo, že to zase bude mimo úrovňový a navedeme to takhle přesně. Přes tu silnici až sem. Podívám se na autobus, tak ten je těžce v mínusu. A ty autobusy to budou, a tramvaje budou svážet všechno na to nádraží, aby ti lidi mohli cestovat mezi těmi městy, aby mohli cestovat sem do toho hlavního města, co jsem tady vybudoval. Hergot, to bude velký. To bude velký. Teď už začíná stavět velký domy. Už teď se mi to líbí, ale. Tady ten oblouk uděláme malinko prudčí. Více jak 90 stupňový oblouk. Na 200 km za hodinu? Asi ideál, hele. Asi ideální. Mě to nevadí, hele. Pro mě asi akorát. Tak. Výborně. To na téhle kole skoro, vlastně 201, výborně. Tak a já se jdu poprat teď tady s tímhle s tím. Napřed postavíme koleje. Jo, ty jsou pro mě v tomhle místě priorita. Číslo 1. Takhle. A takhle. Tak. A já mám teď na výběr. Tam jsem to měl před mostem, tak tady to můžu postavit třeba pod zem. Jo. S tím, že to musím začít už teď dávat pod zem, abych se sem jakoby vešel. On to takhle navedl. Přesně tak. Je to zcela dost prudký, ale účel to bude plnit. Jo, vyhnul jsem se úrovňovému přejezdu, tady je to strašně prudký, ty vole. To udělám mírnější. Já jsem prodal omylem. Ty kráso. Tak, další fail, ty kráso. Ta série začíná... What? Tak to bylo z té silnice? Asi jo, tak to je jedno. Tak a teď postavím, abych měl potom silnici sem k tomu železu.
Není to měď, je to železo. Nevěříte? Podívejte. Železo. Tak. Teď vlastně tu levou kolej můžu natáhnout až takhle sem. Kdy tady ta cesta takhle nebude. Já ji zruším. Too much slope. To se srovná. Nesrovná? To si až prdel, kde to je too much slope? Kde to je too much slope? Když jsem postavil levou kolej, tak ta pravá by měla být taky v pohodě, ty kráso. Kde to je too much slope? Neříkej, že kvůli tomu, že tam má, no jasně, vole, kvůli tomu přejezdu tady, vole, je to too much slope. Ježíšmarja, bych už tady zrušil, ty kráso. Já jsem čekal, že ta silnice tady ještě nějakou chvíli vydrží a nevydrží nic. Tak, a je to. To bych měl napojenou celou tu trať, ten základ té tratě. A nyní se vrhneme na návěskyla, protože bezpečnost je na prvním místě, přeci ne? Takže začneme s odjezdovými návěskydly. A vidím, že mi tady vypadl jeden mod na odjezdová návěskydla. Jo. Tak ten systém, tak já se ho dám až hele, příště se můžete těšit na nové návěskydla tím pádem. Možná lepší. Protože mi tady vypadl jaksi jeden mod na návěskydla, takže teď to budu muset nějak vymyslet. Já to můžu dát takhle. To dáme víc až sem a tohle můžeme dát takhle sem. To jsou, mimochodem, to jsou odjezdová návěskydla, poznat to podle tady těch značek, že to je větší červená, menší bílá a když je to vjezdové, tak je to přesně. Takže to začíná nahoře bílou. Jo. No, v tom se dá docela podle mě vyznat. Jsem dával, to jsem dával tyhle. Takže teď je doplním všude do těch stanic, do těch na ty nádraží, abych měl bezpečný chod. By mi to tady se náhodou nestalo, že mi něco pojede tam, kde nemá. A tady musím dát to stejný, což je A že D 70 0 pomlčka odjezdové lomeno. Ježíšmarja, mě tam vypadlo D. Odjezdové lomeno cestové. Přidávám to. Ježíšmarja. Ty krásy, kolik světelní jsou ty 4? Neměly by být 5 světelný na té hlavní trati? To je jedno. Já ho zkusím najít znegovaný. Yes, přesně tohle. To znamená, že to návěskydlo má vlastně ten stejný účel, akorát, že je ne vpravo, ale vlevo. Což by potom měla být ještě značka kvůli tomu tady někde. Zkusím rychle najít. Že návěskydlo je na druhé straně. A teď jako zákon schválnosti asi nenajdu. Je to fakt jako prkotina návěskydlo, jo. To by vlastně nenapadlo, že takový návěskydlo existuje. Aha, to je nákladiště, já jsem nevěděl, že něco takového existuje. Kilometrovník, námezník, návěskydla. A prosím, že to bude tady. Někde. Ne, to je
Vlak se blíží k hlavnímu návěskydlu vjezdovému. A trakce. Tak to si můžu přesně dát takhle, že připravte se na stažení sběrače, stáhněte sběrač, vyzměněte sběrač, změna trakčního napájení, to už je pro fajnšmekry, takový já nejsem. Takže si zase najdeme to, co jsem tady měl, tohle 104 světelné odezdové návěskydlo a jedno, to jsem nepostavil takhle blbě. Jo, a tady ho zase potřebujeme být na opačné straně, což je takhle. No to beru tak, že když se na tu hru budu jednou třeba v pozdější fázi hry budu dívat, takže se na to budu dívat, jako kdybych byl právě na té lokomotivě, tak abych jako viděl na ty návěskydla. Kdybych měl i návěskydla tady, sem potom přidám ještě další 2 návěskydla, na každou stranu jedno. A ještě kolik je hodin? Se rychle podívám. Jo, tak to abych pohnul, aby jsme něco stihli. Ještě takhle rychle jsem návěskydla. To jsou takhle odjezdový. Já tady mám celou zapnutý, celou dobu tohle zapnutý, hele. A tím, jak jsou tady ty výměny, tak je to nepustilo. Zajímavý. Tak teď si postavíme vjezdová návěskydla. A ty bych postavil tím stylem, že EO bude taká a taká rychlost. Tak, co jsem právě postavil? Postavil jsem to tak, že vlaky můžou jezdit po těch stejných kolejích, jako přijeli. To znamená, že pojede vlak po téhle koleji, bez problémů můžeš po té koleji i sem přijet. Ale ono možná lepší, že když těm vlakům nastavím přesný návěskydlo, po kterým budou jezdit, aby se mi náhodou něco nestalo. Budeme pokračovat, přičemž už to bude jenom one way návěskydlo. To znamená, že už je to přikázaný směr vpravo. A je to takhle půl kilometru, aby to bylo co nejvíc safe. Tak, další návěskydlo autobloku postavíme sem. Jo, a potom ještě doplním ty vjezdová návěskydla tady do téhle části, protože tady budou asi nejvíc důležitá. Přesně tady bude nejvíc důležitý, aby se mi náhodou ty vlaky nestřetly, a další dáme takhle sem. Tak, to bych měl takhle návěskydla. Možná to už asi nestihnu v dnešním díle, možná pokud bude čas, tak během dne dotočím. A ještě jak budu dostavovat tady takhle část, tak to povede. Už jak jsem to postavil tady takhle, tak to budu muset navíst tu kolej takhle zadem nějak až sem. Abych ty města propojil, abych je měl propojený, abych mohl mít jednodušší přísun. A tady nářadí, jak jsem tak sem, a populace bych mohl vozit. Nicméně už bych asi mohl vytvořit první linku, jakmile postavím vjezdová návěskydla. Zase mi vypadlo ze dole. Vjezdové, a to bych dal už vyloženě, že má jako je těch 40 a výstrahů. Dám 60 a výstraha. 60 a výstraha bude asi ideální. Jo. Přičemž už to nejsou tyhle, přičemž to je jenom one way. To znamená sem bych se nebál dát tu 40. Dal bych ji přesně sem. A sem.
Jo, tady ta vzdálenost by měla plus minus odpovídat téhle vzdálenosti. Plus minus autobus. Neříkám, že to tak bude. A sem zase dáme tu 40, protože tady jsou ty výměny. Takhle sem. Tak, to bych měl tohleto. Vypustím první vlak, který si tady ještě společně složíme, což se pokusím udělat nějaký pěkný. A trošku s historickým nádechem, ale zároveň nějakým funkčním. Mimochodem nebudu používat slovenský gorily, když jsou od plzeňské Škodovky. Rozhodně nebudu používat ty RegioJet gorily, ani pořádně tyhle RegioJety. Ty RegioJety budou sekundární dopravce, kterými tady bude jezdit. Měl bych mít tady Arrivu v budoucnu i. Ta by to měla poskytnout, tu dopravu. Takže já sem dám tuhle 151 a za to hodíme. A měl by to být osobáček, takže bychom za to mohli dát takhle. Já jsem říkal, že se budu muset půjčit. A že až na samotný vlaky, to jsem nečekal. Se vlastně můžu půjčit už 100 mega, že? A nebo víte co? Nebudu kupovat takhle jeden vlak, ale koupíme rovnou nějakou jednotku. Jelikož trať je postavená na 300 km za hodinu, tak dávalo by smysl sem dát TŽVčko a máme vystaráno. Ale chudák TŽVčko na vlastně osobní trati, na osobní dopravě. Dáme tam spíš panťáčky. Jsou sice pomalejší, ale hej. Luxus, ti říkám, luxus na 88. rok. Skončil prakticky nedávno. Luxusní soupravy. Dáme 4vozový a jeden bude právě v téhletý barvě a ten druhý bude v téhletý barvě. Tak a teď rychle postavíme linku. A ta povede odtud přes toto, tudy sem a přes ty stejné stanice zase zpět. Pojmenujeme to osobák 001, protože hej, je to první osobní vlak tady. Dáme to tmavě modrý a teď si jdu vyhrát s ostatními kolejemi terminály, kde bude stát. Tady bych to nechal na tom prvním, tady bych to při cestě tam je to na 3., při cestě zpět je to na 6. Jo, vidíte, že jsem to hodil takhle krásně na jednu kolej, což může hrozit nějakou zkázu zároveň, takže bychom to mohli zároveň. Já jsem to měl postavit jinak, a to už je jedno, ty návěskydla. První jednička je právě tady, dvojka je tohleto a dvojku bych spíš hodil na první a tohleto bych nechal na prvním. Přičemž po cestě tam bych ten vlak žádal, aby jel přes. Můžeme takhle přidat návěskydlo, aby jel přes stanici tohohle návěskydla. Jo. A vidíte, že se mi postavila cesta, aby jel po téhle koleji. Takhle až celou dobu. Až sem. Potom mi tady chytře už se rozdělil. Takhle krásně, že to bude dojíždět až sem, kde to celý hodíme úplně dozadu, protože až mi tady budou jezdit nějaký rychlíčky, tak mi tady budou stavět. No a tady bych to nechal tak, jak mi to dalo. Takže super, můžeme vypustit zde naše první 2 vlaky na osobák číslo 001. Můžeme to zapnout, můžeme se na ně podívat. Krásný tornáda. Au. Máme první tornádo, klasicky zbarvený. Teď tady máme takhle druhý, takhle zelený. A jakož máme tady to první, tak už máme v téhle stanici. Jasně,
z začátku budou lehce prodělávat, jo, což musíme počítat. Ale, aby jsme jim to usnadnili, tu linku, to rychle zastavím ještě. Tyhle ty autobusy, OK, jsou v dobrém stavu. Tu linku můžu zrušit těch autobusů, což, aby lidi cestovali donutí, aby cestovali vlakem. Ještě to vidět není, ale... Tady máme prvního cestujícího. A na opačnou stranu než jede ten vlak. Což znamená, že ano, tady už máme prvního cestujícího. Ale už nám zajíždí do stanice. A ty krásu, kolik lidí jde. Počkej, to chci vidět. Kolik jich tam bude? 12, 15, 20, ty krás, 30 jich tam bude. Ty krás, to se rychle naplňuje. Tady je zatím 5. Aha, ty tramvaje začínají pomalu vydělávat i to samotné MHDčko, to tak vypadá. Jo? Přičemž tady jsem to postavil tak, že... Jo, že to všechno zastavuje na té straně, potom uděláme, že to bude zastavovat další na téhle straně. A už se vracíme z 12? Prosím, z 12 lidmi? Jo, já jsem to načasoval blbě, aby vyjeli. Když se mi budou potkávat fakt jako v místech, kde se budou brát. Tak jeden bude vozit víc, druhý míň. Čemu to bude vadit? Ničemu. Pokračujeme dál. Tak. A kolik máme tady lidí? 50. No jakože máme na to kapacitu, máme. Tady jenom 2 lidi čekají na vlak sem. A tady jich čeká 10. Prosím, až takhle. Když se podíváme sem na celkovou dopravu, máme to tak. Dobře, vlaky jsou zatím docela v mínusu. Což jako, já jsem s tím počítal, ono to možná poskočí ještě malinko nahoru za chvíli. Já jsem tady přidával mod, abych si mohl sem přistavit skiny. A ten mod tady... Že bych mohl postavit někde nějakou skinu, asi úplně nevidím, hele. Protože tady, jak je to úplně zkosený, tak to nevypadá úplně fancy. To jsem si všiml mimochodem až teď. To nebylo nějak před editem, to bylo teďkon. Tak. Hele, krásně přes výměny projel. Teď malinko zrychlil, aby jsme se dostali do stanice. Skoro 1 000 000 z toho, že mi jsem přijel. Teď krásně můžete vidět, že přes ty výměny přejel a jde po téhle koleji tady. Po téhle zůstane jet. Mám pocit, že jsem dal double split. Yes, dal jsem. Tak. A už jdeme po tom nejstarším mostě, co jsem tady postavil. Postavil jsem ho schválně moderní, aby jako měl rychlost 300 km za hodinu, aby se po něm vlaky netáhly 90. Tak a už chcou ve Votonu cihly. Tak to je blbý. 17 lidí odvážíme. Druhý vlak máme tady. Ten je taky v mínusu, má jenom jednoho cestujícího. Tady už čeká skoro 100, ty kráso. Ale jo, kapacitou by to mělo dostačovat, doufejme. Tak, já zkusím ještě rychle, než mi odbyde časový limit na natáčení videa. Tak rychle postavit takhle. Rychle z této koleje, ne, z téhle ne. Z této koleje. Takhle odbočku. A rychle tady nějak postavím tu osobní lokální trať takhle zadem, až úplně sem dozadu do toho bury, nebo co to je. Do nějakého bury to tam natáhneme. Nepočítejte s tím, že to bude úplně klikatý.
ale úplně chráněný to a bude to 100% chráněný, budou to úrovňový přejezdy. Dejme tomu, že to je nějaká právě trošku historická trať, jakož mám mod na přejezdy, tak můžeme dát třeba takovýhle přejezd, že tady budeme mít takhle závody, což je v tomhle místě asi trošku zbytečný, ale co? Jo. Tak já to zkusím takhle navíst. A takhle bych to mohl navíst právě tady takhle. Jo, třeba teď to udělám zase takhle, aby to bylo zase jiný ta trať, jo, aby jsme furt nedělali, protože jo, ať to co nejkratší trasou tady až, jo. Ježišmarja, tady, no tady asi jakoby vlak pomůže docela dost, bych typoval. Tak přičemž bych ten vlak tady směřoval takhle. Jo, že tady bude prostě takhle oblouk a takhle. Nechci to úplně stavět pro vícekolejný, jo, ale toho jsem, a tady takhle přejezd. Úplně se mi nelíbí, že je takhle zahnutý, jo, že je úplně moc dlouhý. Já jsem spíš fanoušek těch kratších přejezdů, ale OK. Jelikož, hele, výborně, ESA jsme dostali. A nový nákladáky. No není možná, konečně budeme převážet v lepším, ve více. To by se mělo možná rovnat, že jsme dostali i tam ty nákladáky, ale nevím. Zkusím. Trať výstek tady odsaď. Jo, hele. Zkusím, já nad tím nebudu přemýšlet úplně, já to zkusím nějak navíc podél té silnice. To se mi líbí, ten kontrast, že máte silnice a hned vedle toho vede železnice. Tak jo, já to teď navedu. No, tady jsem to tak chtěl vzít. No a... takhle přes, s tím, že bych ten přes dal fakt jako... No, prostě docela dost chráněný. Že tam bude prostě takhle závora, no. Aby to bylo zabezpečený. Tak a jdeme na poslední úsek té jednokolejní tratě, kdy tady dáme jenom takhle. Jo, tady asi, jo, ale to jsme ve městě, tak to dáme. To je moc, takhle. Jo, takhle dáme, aby to stačilo. Jo, tady ty koleje taky pomůžou docela dost, hele. Jo, abych to udělal jiný, tak to tady navedu takhle do toho kopce schválně. Jo, takhle. Aby ta trať byla fakt úplně jiná. Jo, hele, tady takhle ten viadukt, ten tady nechám. To znamená, že můžu rychle postavit další linku, která povede tady takhle. Bude se jmenovat OS 002 a bude mít taky tmavě modrou barvu. A tady se to dobře potom pozná, že každý je na jiný koleji. A tady bych ji dal na 5. Jo, ať jako tady ta kolej, tady ty 3 koleje jsou pro ty vyšší úrovně. 8 lidí, jako 20 táců, dobrý. Kde ten druhý? Tady. Kámo, to je těžce v plusu. A vsadím se, že kdybych zrušil ten, tak ten to nebude stíhat. Tak máme linku, výborně další bastardinový vagonky jsme dostali. Jsme v 91. Ježišmarja. Bych pohnul. Jestli chci něco rychle stihnout ještě který sem dáme. Dáme sem pušpůlka, ale to bude podle mě už jako moc, ale jak je dlouhá. No ta je strašně dlouhá. No taková, kolik má kapacitu? 140 je podle mě moc.
Dáme tam takhle, ale... Dáme tam Teresku. Ta se mi líbí. Tereska se mi líbí. Takže půjdeš na osobák 2. A když se podíváme, tak má z dálky jinou ikonku, než mají takhle ty elektrický. Jo, že motorová. Párovky tam mají párovku. Tak a my se rychle budeme dívat, jak mu to půjde. Naší Teresce. Dáme si to takhle. Dáme si to takhle a možná nebude od věci tu hru trochu stlumit, protože mi to strašně řve do sluchátek. Takhle. Jo. Ty, ale ten sovětský režim je fakt jako slyšet. Já se ani neslyším pořádně. A to mám jako docela potichu sluchátka. Tak. Zatím nikdo se nechce svést s Tereskou. Já se jim nedivím, těm NPCčkám. Taky bych z toho měl první moment strach jezdit, ale jo, už jsou tady lidi. A lidi čekají na... Jo, 8 jich čeká na tam ten směr. 2 lidi jedou sem a tady už čekají 3. To má kapacitu 90. Trochu přemýšlím, jestli jsem to nedal trošku moc, a asi ne, hele. Jo, počkat, mě zajímá, jestli takhle, jak jsem to pustil, tak jestli se bude vracet nebo ne. To mě strašně zajímá. Dobře, autosave, vole. Dobrý, no. Mě strašně zajímá, protože máte... Já to teď schválně ukážu, jo. Já vám to schválně teď ukážu. Máte třeba takhle mašinu, dejme tomu. A já jsem za to jednou dal tohleto. Jo. A normálně to jela ta mašina, zpátky to jelo tohleto. Normálně, nedělám si srandu, fakt to fungovalo. Možná vám možná editorovi pošlu fotku, že to tak fungovalo. Jo, nedělám si srandu, je to tak, takže to chci vidět. Ono to fakt je. Tak to je super. Tak to mi zpříjemnilo den, vám říkám. To mi o hodně zpříjemnilo den teďkon. Večer, fakt. Já jsem z toho velice happy. Fakt z toho mám radost. Tak. Uvidíme, kolik dostaneme. Už by tady mělo čekat víc lidí, to tak vypadá. 13, 14, OK. 21 jich vezeme. Mimochodem tohle je 80 metrů, to nádraží, jo, postavený. To je vyloženě 80 metrů. A tohleto má... Kdybych fakt nekecal. Tohle má... Jo, prostě jsme nový. A ta Tereska má kolik? To mě taky jako legit zajímá strašně. To je asi jedno. 25 metrů jenom. Takže ta ani nedisponuje tomu, aby tam se jako na to nádraží jako vešla celá. Tak, výborně. No jo, krásná Tereska. Krásná Hydra jede. 120. Tak. Jsme na našem hlavním nádraží a jdeme se podívat. Skoro 500 000. Já bych to asi s tím 500 000 zakončil. Vidíte, bardotky, máme nákladní lokomotivy, nový šukafony, výborně. Ale já si myslím, že v příštím díle toho bude na práci ještě víc. Takže jsem rád, že jsem to takhle za tu hodinku stihnul. Doufám, že se vám video líbilo. Editoři si udělají hodně práce s tím, aby to zase zkrátili, aby vystřelili ty nejdůležitější momenty. Co nejvíc to zkrátili. A doufám, že se vám prostě bude ten díl taky líbit. Že se vám líbil. A tak. Nic, přeji krásný večer, protože já jsem teď natáčel večer. Přeji vám krásný zbytek dne. A uvidíme se někdy u dalšího videa.
Tak zatím, čauté.